Nazdar lidi, já jsem Roman Štec, jsem právě na akci, která se jmenuje Nejkon, v pořadí již třetí. Nacházím se v obchodním centru Letňany v Praze. Nejkon před chvílí právě začal. Momentálně Nejfake v obležení malých dětí, které po něm chtějí autogram, a já se pokusím jednak využít ten čas, než to obležení opadne, abych získal nějaké youtubery k rozhovoru, a pak samozřejmě bych byl rád, kdyby se mi povedlo odchytit i samotného Nejfa. Takže za malou chviličku pokračujeme. Tak, jak můžete vidět, právě se mi podařilo k rozhovoru odchytit hvězdu dnešního odpoledne, Nejfejka. Přesto, že je asi všeobecně znám, tak ho požádám, aby se tedy představil. Tak, já jsem tedy Nejfake, dalo by se říct, že jsem youtuber, určitě jsem youtuber a na YouTube už točím 6,5 roku, takže pokud někdo se na internetu trošku více vyzná, sleduje YouTube jako takový, tak by mě v takové podobě snad už mohl znát. Já děkuji. A chtěl bych se zeptat, tato akce je naprosto jednoznačně neformální, je to již třetí Nejkon. Já jsem měl to štěstí, že jsem teda byl už na tom prvním. A chtěl bych se tedy zeptat, rozdíl v tom pocitovém od srdíčka, to vnímání, když je to obří akce a když je to takhle jako, řekněme, až komorní akce, jak to tedy vidíš? Co se týče těch velkých akcí, tak tam je samozřejmě na všechno málo času, to znamená, že si s lidma moc nepopovídám, že je opravdu čas jenom na tu rychlou fotku, na ten podpis a čau. Když to tady jsem si s lidma půl hodiny povídal, ptali se mě na různé věci ohledně natáčení, ohledně jejich tvorby, takže je to takový hodně, hodně jiný a možná i lepší, ale zase ty větší akce, ty lidi z toho taky mají něco, nějaký zážitek, ale i tady odsud si něco odnesou a myslím si, že pokud bude Nejkon třeba číslo 4 v podobném duchu, tak se určitě nebudu zlobit. Já děkuji. Jednoznačně tedy lze říct, že tak ten osobní přístup je takový ličtější a příjemnější, než když je to prostě taková velká monstrakce. Dobře. A ještě tedy poslední otázka. Samozřejmě říkáš, že natáčíš 6 let, já jsem viděl nějaký ty tvý videa na streamu. Jsem docela měl problém je všechny dohledat, protože prostě tam tom nějak, to nejsou tam playlisty a podobné věci. Nicméně snad se mi to povedlo. Udělal jsem si jako nějakou představu teda o tom tvém v uvozovkách profesním vývoji. A jak teda tu svou v uvozovkách profesi vidíš třeba za těch 10 let? Já nad tím jako už dlouho přemýšlím a kdybyste se mě jakoby zeptal před 5 lety, kde se vidím, tak bych určitě ani ve snu neřekl to, co se děje dnes, že jezdím na akce, že natáčím videa, které sledují miliony lidí, a že zkrátka v uvozovkách, když je dneska někdo youtuberem, tak je svým způsobem celebrita, že ty lidi je poznávají na ulici, chtějí od nich podpisy, fotky a mají prostě jejich produkty. Ale kdybych měl tady dneska z fleku říct, že se vidím za těch 10 let, já bych strašně rád zůstal u toho, co dělám teď, to znamená něco vytvářel, ať už jakoby v rámci YouTube nebo v rámci něčeho osobnějšího nebo komerčního, ale hlavně zůstat u toho tvoření. Čili tvůrčí činnost a hlavně dělat to, co tě baví. Ano, přesně tak. A je to hlavní to, co tě baví, bavit lidi? Je to jedna z těch věcí, že zkrátka, když něco dělám a baví mě to, tak by se to mělo přenést i na ty lidi a mělo by je to taky bavit. Tak já ti velice děkuji za rozhovor a těším se, že se uvidíme někdy na podobné akci. Děkuji moc, těším se. Aby tvé ruce byly vidět před objektivem. No. Děkuji. Tak já doufám, že se vám rozhovory s youtubery a s Nejfakem líbily. Věřím, že jste se dozvěděli něco nového, že jste třeba poznali i nové tváře. A děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou někdy příště u videa na podobné téma. Na shledanou a mějte se krásně.